Čau všichni, ahoj, jsem Rošvěr, dneska jsem tady s Davem. Čau. A dneska se zahrajeme poznej youtubera. Zahrajeme si tady nějaké dva testy, co jsme našli na netu. Natačil už to s biliarda youtuberů. Jde vlastně o to, že musíme poznat nějaké youtubery podle fotek, nebo podle toho, jo, tady jsme si dali nějaký test, i když, jak se tak na ně koukám, byl sice udělaný 5650 nakrát, ale je docela jednoduchý. Jo, takže asi první tady, že kdo je to? Datel, Jenis nebo Matěj? Tak tady asi víme, že to je datel, že jo? Datel. To datlíček, datla všichni máme rádi. Tohle. ZD, Rizzy Place nebo Nero? Tak podle loga RZ by to logicky má být Rizzy Place, to je tak. Tak třetí máme. Tak určitě toto je PewDiePie, že jo? Já myslím, že to je Terriblice. Takže jo, dobré, všichni víme Fetty Pillow, ať to nezdržujeme. Kdo je to? Hendis, Kubajzův, Kubajzus, tomu v blázinec. Kde je Kubajzus? To nevím. A nevím, kde je tomu v blázinec. Kam už to Hendis toto? Tak toto. To je ten Jožo, jak se volalo. To je Tommy's Gaming. Tommy's Gaming, jo. No. Boris už teďka to, jestli tak ještě natáčí teďka. No to nevím právě. Tak, co je to? Co je to? Tohle? To je fotka, kámo. To je kámo, to je čistý Jirka Král. Čistý Jirka Král, já bych řekl, kámo, že to je Vita. Vita Skaleta. Fedra. A to. To je žolo. I když i Angry Grandpa se dá říct. A co je tohleto? Tak, tady máme, jmenujeme se Lesí. Asi Mister nebo Gogo Mantle. Asi Mister, no. Myslím, že ani on už nevydal ty videa nějak častější. Je? Abo ano, to nevím. To škoda, a taky Boris už má asi 30, takže dáme asi majstera. Dáme asi majstera. To Boris aktivní, no teď jo, hodně stará fotka Duško. No Duško, veru, nevím koliko tam má rokov. A tady na poslední. 10.4.98 máme pana Frýskuta. Přesně tak. I když nebo je to Míša nakonec? Já, musíš Boris. Test dlouho youtuberu. Tak, tady máme Menta. No. Na kaši určitě nie. A Grálu těž asi nie. Tak je Tomu Groovy nějaký? Okej. Okay. Já nevím, či to je Groovy. Asi jo. Jako, a Grál to není na kaši, taky ne, a Duklo taky ne. No tak vyučovací metoda. Nebo to má na kaši tohle? Na kaši ten tam má slip. No, právě. Tam nemá žádnou výšku. Toto je Explo, dobré teda na Explo, toto je Krav. Jo, ten má furt to stojí pan Brokolo. Tady máme Fety. Roden asi nie. Mafia Pau, Set Blink. Mne sa práve niečo marí, že to je ten Mafia Pau. Neznám to ale teda. Ok, skúsime, Kovy ho známe. No. Gaming CZ, Fine Brothers. Toto je Gaming CZ, tých som sledoval, ale okay. Netočia. Neviem, sledoval som taký pár. Neviem, čo sa s nimi stalo, ale proste už netočia. To je Zedy tohle. Zedy ho znám, no. Myslím, že má CSGO kanál, GTA kanál. Ne, možná ještě nějaký. Jak youtuber má jako tato logo, tak to všichni víme, to je samozřejmě Studio MultiV. Jak youtuber má na toto logo, to je Housebox. Pamatám, že když točil s Ježíškom. Hej, to si taky pamatám. Agrael, tady na kaši. Tak, kdo má to tam napísané. Gimbal. To nevím, kdo je. Kovy. Jaj, aha. A toto je asi majster. Pan asi majster, asi jste. Ne? A tak to není Mafia Pau, aby. Set Blink, nepoznám. Neznám, jaký se. Ne, to je. Jsem natáčí vůbec do té. Jaký youtuber vlastní Zetko? Už nevlastní, tak je to ale Jirka Král. Jak se ve skutečnosti jmenuje Marvex? Marvex bude Marek asi. Asi jako jo, no. Ale neznám, ty. Točili spolu Jirka a Kuba alespoň jedno video. Určitě. Tak jasně. No, byli v Americe spolu, tak se neměli. Z jakého státu pochází youtuber Mirme Selassí? Ty to je Němec. To Rus to bude podle mě spíš. Mennám se Selassí. Mennám se Selassí. A nebo Mennám se Selassí. Kdo je Jan Macák? Ment. Ment, ano. Jakou barvu má rád Ment? Zelenou. To bylo hodně easy. No zajímalo, jak staré jsou ty testy, ale. Hodně, kam reálně hodně. Tak. Jaký název kanálu má sestra Jirky Krále? Set podlátky. Jaký je nejznámější youtuber ze Švédska? PewDiePie. Jaký youtuber potází z Ruska? Není on z Ukrajiny? Vaďak. No, to vím, no. Ruský. Ale s tímto těž s velkým Vaďakem těž nevím, nevím, co se stalo. Tak on teďka hlavně jede na ten rap, že jo? No právě, že už asi ani to moc nie.
Nevím, nevím, jakože nic ani... Na Instagramu něco dává, to Právě, vím, že že ani na Instagramu moc není něco, aktivní. jako není aktivní, ale občas tam něco přidá. Ale je pravda, že to taky trošku kousnu, no, takže mě zajímalo, co připravuje. Jaký youtuber ještě neodhalil svůj obličej? Marvex, Ment nebo Gamer? Tak Gamer. Jaký youtuber převážně točí a má sérii mapy od odběratelů? No a Fimlar. Filmár, že s filmárom těž nevím, nikdy Těž. nevím, co s ním je. Ty já myslím, jestli on nedělá pro nějaké studio české. Ale ani na Instagramu není aktivní To vůbec, na možná, sociálních no. sítích on není To aktivní. škoda. Fimlara jsem sledoval hodně Já často. tiež. Tady máme hned Fimlara, tady máme hned Housebox. A tento je. To je... No není to Housebox, není to Gamer, tak to bude nějaký Boršč, či co to je. Boršč. Či Borč, co to je? Ruská polívka boršč to bude. Tady Gamer, Ment, Gaming toto bylo. Gaming, Pedro, No, to vyzerá jak logo, Marvex. to vyzerá jak logo progresivního Slovenska, Ale akorát jo, to je RNG. pravda, Esko, to místo toho. Co to je? Ment, pluginy, nebo Petros Game. Pluginy CZ, kro. Ještě youtuberky tu Že by to máme. progresivně Slovensko okopírovalo od Pedra? Mohli by, jako teoreticky, no. Kdo je tohle? To je Shopaholic Niko. Ano. Shopaholic Adel. To jsou kabovsta. Ano. To oni se jmenují Nikol Verčan, Nie. jmenujou. Nie. Abo. Já myslím, že Aleš Verčan. Nikola. Nikola je, myslím, že, ale nevím, jestli to byla Nikola Verča. ta druhá. No. Nevím, nevím, Lucka. Lucka Jo, Lucka to vlastně, no. byla. Asi zober, že keď oni začali natáčení, bylo tak 16 možná. To je, Má... myslím, 30, No. jestli jméno. Ano, asi nie. Niečo pod 30 mají. 27. No, tak nějako. Tahle? On to je nějaká Miss Česku. Jo, počkej, to tam na ty nespoňuje. Co tohle? Co to je? No, znám. Mama do No. Miša to není. Maminka sta... Počkej, mama lifestyle. Mama života, maminka style. Asi mama's life. Nevím, A vůbec. mama's lifestyle? Taky neznám. Kristýna. Kristýna. Hm? Jo, hej. What the fuck? A vypadá jak ta zpěvačka Jo, Kristýna. trocha, A ale není tak to to není banka. ono. Tak Pink Girl. Dobře. Tato. Falenka. No, ze sdělky tak to je, že to je takto z dělky, ale keď se pozrieš, že zblízka, tak Jo, to to zase vidíš. hej, no. Tady máme Makina. To je Petra Leveliher. Ano, tom, to jsem už počul někde, ale. To je Terry. Tohle. A poslední. To je Gabriela. Tak je to Kristýna, vidíš, Ano. akorát to není úplně asi youtuberka. To rysává. Asi, nevím. Asi Tak opera, to je tak je ona? youtuberka, no. Ale vyzeral tam trochu jinak, se mi nezdala. Mně se docela zdála. Tady si nevím, poznaj youtubera podle uříznuté fotky. Co to bude? Chápu, brada, chci začít. Co je tohle za youtubera? To je ment. To je určitě ment. Počkej, spíš Backstreet bych to řekl. Smusa to není Já bych podle mě. povedal ment, lebo to bude nějaká starší fotka ment, tak si pamatuju, že mala také dlouhé vlasy. Ale Backstreet měl právě podobné docela. To už je těžší trošku. Já bych dal svůj Baxet brát, ale jako no. Artix to asi nebude, ten má jiné vlasy, podle mě. Já bych dal menta. Menta. Ty bys dal čo No, bych dal Baxa. spíš Baxe, no. Dobre, pojď si streamu, keď vyhrám, já budu ment. To je ten na tři. Raz, dva, Raz, tři, jo. já Raz, si dám dva, tři. tři. Takže ment, jo. Okay. Co je tohle z toho youtubera? To je... Jirka Král to asi nebude. To bude trika, Abo možná. je vedrie? Abo hrdina? Jako já nesledujem ani jednoho, ale tak... Sleduju právě, ale toto? Ne, kamo, to bude Aty, to bude Aty, spíš povím. To je Kovy, poznám ten úspěv. Úsměv, Igor Hnízdo. Selassie, Hogi, Danvers. Hogi, Prague Hogi, to Hogi, je no, Hogi, Prague Hogi, určitě. to vysoké čelo možná. No. Ano. Expo. Ano. Prague Peťan. Peťan, ano, Prague Peťan. on nosil tu šutu, Aha, to... aha. Tohle z toho vypadá jako To Perry Blitzen. já skoro myslím, že to byla Anička Šulcová. Abo. Ty jo. Oni právě podobně co s tím vlasama. Johanka, Natila to určitě není. Anna Schulz. Natila má také oranžové Rezavé, vlasy. no. Ano, tak je. A i keď to možná spíš tež bude kam ta Anička Nebude to Šulcová. Johanka. Já nevím, jakou Johanku oni myslí. Ne, to bude A Terry podobně možná Blitzen Perry. nemá také vlasy. Měla? Má? Ty ma všimněla? Mně se zdá, že má tmavší.
Ještě to má úplnočka. Tak Anna Schulz? Tady Anna Schulz. Dobré. Toto je Anna Schulz. Možná je to ta jistá fotka. No, tak to je Anna Schulz. Tak se mi dozvíme výsledky. Počkej, rozumím. To první byl Buckstrix. Takže jsem měl pravdu. Druhý byl Vedry. Ty, ale vypadali jak haty. Kovy, no. Hogi, Explo, Peťan. Terry Blitzen, takže jsem měl pravdu s Terry Blitzen. A teďka už ho zvákom zejím. Dobré, to bylo všechno pro tohle to krátké video. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, koment, odběr a u našich nějakých videí. Se mějte hezky a ahoj.